obtížně se mi to dává do jednoho ranku, tu českou a evropskou, ale řekla bych tím základním deficitem, že je neschopnost účinné a rychlé spolupráce. Druhou věcí, kterou postrádám, a to se spojuje s tím stavem covidovým, ve kterém jsme, je určitě absence svobody a ta všechna omezení, která na nás doléhají. A třetí, která asi je společná, já bych řekla, že se vytrácí taková odpovědnost jednoho k druhému, a tím myslím jak občansky, tak politicky. Určitě mají být politici nositelé hodnot. Myslím, že i kvůli tomu si je lidé volí, aby nejenom řešili agendu, ale aby také dbali na ty hodnoty. Podle mě je to v prvé řadě, když jsem o tom mluvila, tak opravdu ta odpovědnost k té práci, kterou mám, ale i pro budoucnost. Ne jenom, že jsem zvolena na čtyři roky a po mně potopa, jak se říká, ale ta dlouhodobá odpovědnost. Dávala bych k tomu stejný důraz na důvěryhodnost, protože ať už člověk dělá složitá rozhodnutí, jednodušší, populárnější nebo blavější, tak pokud je důvěryhodný, tak daleko lépe ta společnost akceptuje taková rozhodnutí a přispívá to k tomu, že ta společnost je stmelenější a není atomizována, což mám dojem, že přesně tohle se děje, že se rozbíjíme do jednotlivosti, do atomů a složit to bude čím dál složitější. A třetí důraz, co má politik určitě dělat, je posilování vlády práva, tedy mít právní rámec pro to, co dělám, a v tomto rámci sám sebe nejprve vidět a potom tedy ty ostatní vést k tomu, aby tento rámec také respektovali, protože pokud neexistuje právní rámec, tak jsme v anarchii a bezpráví a to tu společnost zničí. Začnu o sebe. Já přemýšlím na tou zkušeností každý den, co mi dal ten rok a co mi vzal. Myslím si, že daleko víc přemýšlím nad tím, jaká je role každého jednotlivce v tom dosahu, co může kolem sebe udělat. To znamená daleko víc v rodině, daleko víc k sousedům, daleko víc k přátelům, protože to, co se zdálo běžné, že máme nekonečné množství času a můžeme si pomáhat, až na to přijde ta správná chvíle, tak teď zjišťujeme, že to tak není. Ta křehkost, to je druhá věc, kterou si uvědomuji, že to křehké uspořádání, jak je to uspořádání křehké, když jsme měli pocit, že všechno kolem nás jde tak nějak plus mínus a nemůže se to zhoupnout do takhle dramatické změny, tak s tím se naučit žít a počítat, že nic není dáno, ani příští den není dán, a nějak rozumně s tímto zacházet. A potom si myslím, že z toho vyplývá třeba pro mě, pro českou společnost, když přemýšlím nad sebou a nad námi, tak daleko větší důraz třeba má na dobrovolnictví, což je segment, který tu společnost opravdu dává dohromady, ne protože zrovna se to nějak hodí buď politicky nebo marketingově, ale pěstovat soustavně vztah k dobrovolnictví, vážit si lidi, kteří něco dělají dobrovolně na jakékoliv bázi, od péče o staré lidi nebo po kulturu nebo po péči o přírodu. A tohle myslím, že je ještě úkol, který speciálně před českou společností je.